rozhodně nedovedu představit bez hosta. Dnes jim je určitě obraz prozradil osobnost velice známá, básník a písničkář pan Karel Kryl. Já vám přeji dobré ráno a hezký dobré den. Ráno, bez spolek. Je takové těžké ještě po ráno formulovat a artikulovat. No já se rozmluvím snad. Vůbec, bez čeho si vy sám nedokážete vaše ráno představit? Co patří k vašemu vstávání? Především bez toho, že bych otevřel oči, že? Že dneska už jsem v tom věku, kdy člověk je rád, že se vzbudí ještě. Já myslím, že to není ve vašem případě zas až tak hrozné. Tady. Vidíte, tomu se říká fishing for compliment. Ale k věci, tedy ráno se probouzím dost rád rychle. To znamená, se běhnu ze schodů a jdu vařit kafe, to je ta první záležitost. Než se tedy kafe dovaří a dodělá, tak nachystám tedy svůj snídaňový talíř. Šidíte vaši snídaně, nebo naopak jste člověk, který si libuje v tom prvním jídle každého dne? Bez snídaně není života, každý to zřejmě má doporučeno od lékařů i od lidí, kteří jsou rozumní. I od klasiků vůbec. A já snídám vydatně, nikoli moc, ale bohatě. Tedy mám rád, když jsou 3-4 uzeniny na stole, 6 nebo 8 sýrů, plus, já nevím, marmeládu a po případě kousek ryby. Dneska vás, jak jste sám říkal, místo budíku vzbudili praští popeláři. Stihl jste celý tento váš ranní rituál? A já zopakovat dnes? Pondělí? Já se vůbec nezlobil, protože jsem vstal o 4 hodiny dřív, než jsem stejně měl budíka. Takže jsem měl dokonce čas si napustit vanu, tedy zrekreovat se poněkud. Moc to nepomohlo. Ale tedy udělat se jaksi po ránu, dát si rozjezd do toho dne, protože člověk by měl být vycházený na ulici už poněkud probuzen, protože při současné dopravě a dopravních špičkách je to samozřejmě doporučení hodné. No, nasnídal jsem se, učinil jsem se, ještě jsem přečetl nějakou korespondenci, která mi tady zůstala stát, takže jsem vlastně zahájil den tak, jak jsem zvyklý. Víte, vy jste člověk, jak jsem se dočetl z posledních rozhovorů, které s vámi byly učiněny a otištěny, který velice rád používá moudrosti. Já sám jste říkal, že i sbíráte citáty a věty moudrých a slavných lidí, tak jak prošly věky. Která z těch moudrostí by charakterizovala vás, Karla Kryla? Já možná dokud si tupče mlčil, byl si filozof, ale spíš bych řekl, že já jsem z toho nevybíral jaksi charakteristiku pro sebe. Já jsem z lidí, kteří si spíš všímají věcí, které jsou kolem mě, než sebe. Možná kdysi to bylo to, jaksi, co jsem si napsal sám, můžu. To první bylo jaksi nevěř ostnatnému drátu, byť se stokrát tvářil jako stonek růže. Dneska to je z té další desky, která by měla být příští rok, jako vzadu zemansky napsaný. A to je naše zásady končívají tam, kde se kříží s našimi úmysly. Což už je trošku skeptičtější, malinko poučenější, ale spíš to odpovídá současné realitě. Dá se říct, že jste opustil své úmysly nebo své zásady? Já jsem, to je právě ten fór na tom, že jsem to tam neformuloval. Vidíte, já jsem vám říkal už, že se vám z toho vylžu. Vy jste říkal, že je to vlastně váš koníček sbírat tyto citáty a moudré. Jaké máte další koníčky, kromě hraní a kromě toho, že píšete básničky? Tak hraní už je dneska práce. Já obyčejně se stalo prostě z toho, to jsem měl jako koníčka posledně zaměstnání, takže já už radši koníčky moc nemám. Dlouhé procházky jsou koníček, povídání s lidma jsou koníček, nacházení nových hospůdek a hospod a společností lidí obyčejných, takových, od kterých se člověk doví, jak běží život a ne komuniké. A to je věc, kterou sbírám velice pozorně, poslouchám, naslouchám, protože i ta práce, kterou dělám, je vlastně odrazem toho, co slyším, co vidím, z té druhé třídy nebo z té třetí třídy, jak to bylo kdysi. Stáváte na pódiích už pěknou řádku let. Kdo tvoří dnes vaše posluchače a ty,
kteří vlastně plní sály při vašich koncertech. Díváte se z rampy dolů, díváte se na věkové složení? Nebo mluví s vámi lidé při koncertech? Já to vzhledem tomu, že mám vždycky po koncertě podpisovku, tak se spoustou těch lidí setkám. Je to velice rozrůzněné, teda od těch 3 až 4 let až po 80-90. Já si publikum nevybírám, že publikum je posvátná kráva, a kterou ctíme tak, jak přijde. Já si nemůžu publikum prostě říct, tohle to publikum přijde, tohle ne, nejde. Takže vlastně... Dá se říct, že to publikum je něčím zpřízněno? To, které chodí na vás, to, které poslouchá vaše písničky, když s nimi mluvíte? S těmi 80-letými, s těmi 3-letými tady ještě nemluvíte samozřejmě. Ale taky zase, ono se s nimi pěkně povídá. To jsou lidé, kteří přicházejí si poslechnout to, co zpívám. Vědí, oč jde většinou, vědí, o jaký repertoár jde, že to budou věci pravděpodobně kritické. Trošinku se změnilo taková ta věc, kdy si přicházeli takový ty davy, protože mě dlouho neviděli tady. Dneska už je to roztříbené, jak jsem říkal, přichází, už jsem to kde si napsal, tuším. Ale ono to trvá dál, že přicházejí lidé, kteří se jdou zaspomínat. To jsou ti první, to je jistá část publika. Potom přichází lidé, kteří si jdou poslechnout něco nového, co z koho zase napadnu, koho přepadnu, kde zase zabrousím někam. Ty jsou teď poslední dobou zklamaný, proč jsem se ukáznil. No a potom přicházejí lidé, kteří se jdou v určité části, právě když dělám tuhle tu věc, zvednout a odejít. A přicházejí lidé, kteří přesně v té chvíli, ti jedni odcházejí, začnou tleskat a hvízdat jako v spokojenosti. A myslím si, že to je ta dobrý průměr. Jinak děti si přicházejí zaspívat se mnou taky, což je hrozně hezký. Některý z těch starých písniček samozřejmě se nikdy neobejdu bez těch písní z té první nebo druhé desky. Těch hitů, jak tomu říkají. Ale sleduji prostě, že lidé jsou přemýšlivější, než byli kdysi. Já teď musím naše povídání přerušit. Musím říct našim divákům, že se s vámi budou moci tady ve studiu 6 setkat asi tak za 30 minut. To chcete všechny pozvat? Samozřejmě. Televizní obrazovce samozřejmě, tam se to můžu dovolit. Vy jste nám slíbil jednu písničku, máme na ní asi 2 minuty. Kdybyste mohli vybrat nějakou z vašeho repertoáru. A samozřejmě ještě poradím našim divákům naše telefonní číslo 420155 a vystavím vás takto veřejnému dotazování. Jo, dobře. Má idyla je vylhaná jak Praha Karla Plicky, lže požehnání pohana, byť znělo katolicky. Tma v ubikacích bojarů a mraky nad Žižkovem, a gauner vzdychá po jaru a vraždí ducha slovem. Rům do odlívky s váliem a dojati až k pláči, jsme šťastní, když si nalijem, a jedno, kdo nám stáčí, spod ropuch zpívá rekviem, jsme s nimi na prameni, ač se lží, ještě nežijem, jsme s pravdou rozvedeni. Krátké, ale výmluvné. Diváci mají stále k dispozici pražské telefonní číslo 42 0155 a dotazy na vás. Za půl hodiny se těším opět s vámi na setkání. A já jdu na kafe. Možnost volat na pražský telefon studia 6. Karel Kryl je vám teď k dispozici. Ptá se naše divačka paní Jetmarová, našel jste, když jste se vrátil domů, to, co vám prý scházelo po tu dobu, kdy jste žil v zahraničí? Mě tam nescházelo moc, ale jedna věc velice, to jsem tady našel. Šťasten a řekněme až v euforii. To bylo živé publikum. To, ke které nepatřilo, ke kterému jsem vlastně zpíval celá léta. Tak to musím říct, že jsem našel. Ta druhá věc, kterou jsem našel, to byla kritika. Že se mi povedlo odbourat teda pomník, který jsem měl, tedy postavený, a konečně dost takový to ostrý protiv. To, že není dobré, když je člověku neustále lichoceno,
Jsem potěšený dneska, že ta kritika je, ne, že by byla vždycky fundovaná, ale rozhodně nutí k zamyšlení. Dobré, dotazy jsou z různých soudků. Pan Nedvěd z Prahy, můžete něco říci o svém kroku k sociální demokracii? Krátce. Je to tady není politika, o které jsme si řekli, že nebudeme hovořit. To není krok k sociální demokracii. Já se nedomnívám, že je to krok kamkoliv. Já jsem nezávislý člověk a setrvávám v nezávislosti. Domnívám se, že když se pořádají tři jakési akce k republice, je to pořádá jedna strana, druhá strana, třetí strana, vyberu si teda, když jsou jenom tři, tu, která je společensky nejschopnější. Za druhé, myslím, že v této zemi, kde je pravá a ještě pravější, a potom ještě pravější strana, ta nejpravější strana, bude se taková ta ještě pravější, mi tady schází zase jedna část spektra. Jestli rozumíte, to je, já hraju levou i pravou rukou na tu kytaru a představte si, že budu hrát jenom pravou, jo. To znamená, demokracie může fungovat jedině ve chvíli, kdy je opozice. Opozice dělá demokracii. Nikoli vláda jedné strany, která je pravá. Každá strana je totalitní, protože chce 100%. Názor Karla Kryla. Snad poslední pro tuto chvíli z dotazů. Čeho si vážíte na ženách? Ptá se naše divačka paní Šimánková, či slečna. Ženskosti něhy, trpělivé něhy, úsměvu, odpuštění. Takže tolik pro tuto chvíli s Karlem Krylem odpovědi na vaše dotazy. Po půl osmé ještě jsme vyšetřili nějakou chvíli pro to, aby jsme doodpověděli ty ostatní. Dobře. Teď necháme prostor muzice a vlastně vzpomínce na jeden vlastně z prvních velkých koncertů, na který jste v Čechách hrál na podzim roku 1989 pro všechny slušný lidi. Za slzy děkuji. Ty naučí mne citu. Živí již žalují a křičí o soucitu. Děkuji, děkuji, děkuji. Pro touhu po kráse. Děkuji za ošklivost. Děkuji za to, že utká se láska a nevraživost. Pro sladkost usnutí. Děkuji za únavu. Děkuji za ohně vzplanutí. I za šumění splavu. Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji za žízeň, jež slabost prozradila. Opět k nám zpátky do studia k vašim dotazům, které jste volali na písničkáře a básníka Karla Kryla, který přijal dnes v pondělí 17. ledna naše pozvání. Ptá se náš divák, chtěl byste ochutnat mostecká vína? Něco takového je. A samozřejmě, já jsem člověk, který je velice málo věcí, které bych neskusil. Ještě méně, ve který už jsem dal přemluvit. Proč ne? Ten asi četl něco o vaší vášni v dobrém jídle, v dobrém pití. Já jsem to nikdy neskrýval. Konec konců, že to na mě taky vidět, trochu potlízí mě. Kde prý píšete nové písničky, ptá se další z našich diváků. Nejraději na pochodu. Já mám rád, když je to takové to anonymní, hlučno. Na letišti, v jídelním voze, pokud možno v lokále velikánském, kde je anonymní řeč, jak mě slyším konkrétní jazyk, nebo konkrétní slova, tak mě to ruší. A nebo v tichu úplném, ale na to musí být potom už nález a tam píšu spíš poezii. Píšete v Čechách, v České republice, nebo spíše ve vašem domově na druhé straně Šumavy? Já nemám domov na druhé straně ani tady. Já mám domov na světě, takže píšu i tam a píšu vlastně pokud vůbec, proč mi to teď poslední dobou nejde, tam, kde mě věci napadnou. Občanstvím Čech, ale bez domova v Čechách? Ne, naopak, já mám české občanství teď momentálně na rok a mám domov tady, protože mám stále bydliště v Praze.
A jestliže mám teda německou ženu, tak za ní jezdím prostě do Německa. To si musím taky někde vyprat prádlo a tak dále. No a popovídat si, že no, to úplně normálně, mám takový pocit, že v tomhle tom mají lidé tady trošičku problém. Ještě si nezvykli na to, že například euroregion, který se jmenuje třeba Bádensko-Württembersko, je zcela běžné, že lidé chodí na druhou stranu, prostě bydli na jedné nebo na druhé straně Rýna, aniž to kohokoliv překvapilo, že to je Francie a to je Německo. Takže to se tady vyvine taky časem, že prostě se nebude žárlit. Co vás přimělo dát se na dráhu písničkáře, zní další otázka naší divačky, paní Erbsové, jestli to čtu správně. Já jsem se naučil hrát na kytaru, teda tak, jak hraju, konec konců moc jsem se toho nepřiučil ze těch kolik x let. Ve škole na keramický psal jsem tedy básničky a posléze jsem zjistil, že se k tomu dá udělat muzika. Já jsem vždycky chtěl dělat textaře jenom, aby mě prostě nějak, někdo, nějaký dobrák k tomu udělal hudbu. Nikdo se nenašel prostě, takže jsem si z drzostí sobě vlastní vzal to sladký dřevo, začal jsem hrát. Tak konec konců vznikly písničky, že jo. Já nicméně, co se týká kytaristů, no, kytarové techniky a no to tak dál, jsem špatný muzikant. Víte, ve vašich písničkách je tak trošku skrytá nostalgie nebo takový pocit mírného smutku. Nikdy jsem od vás neslyšel píseň, která by byla vyloženě rozpustilá, veselá. Já mám spoustu rozpustilých písní, to se přihodilo prostě spíše tím, že v době, kdy by šla první deska, vybral Jiří Černý tehdy na desku z rozhlasových nahrávek ostravských, který pořídil Míla Zapletal s týmem. Písničky právě, které byly na tu jedinou desku, která vlastně v té době mohla vyjít. To znamená ty věci, které byly vlastně smutné, protože byla i situace smutná, někdy i tragická. Takže jsem se stal vlastně nechtě tragédem národa, ale tam byly taky písničky veselý a rozpustilý a dokonce některý, který by těžko snesli nejenom kameru, ale možná i rozhlasovou nahrávku. To jsou věci, které snad vyjdou teď, protože jsem dělal texty veselé. Snad příští rok, nebo tento rok vlastně ke konci by měla být Karavana mraků, já budu říkat Karavana mraků, kde ty veselější písničky jsou. No a v těchto dnech vlastně už mohou naše diváci na pultech objevit desku, která vyšla ve vydavatelství Bonton a která obsahuje údajně to nejlepší z Karla Kryla. Ta deska je opravdu dobrá. Já vím, vy jste říkal, že jste ji sám nevybíral, ale já myslím, že i ten výběr byl zdařilý. Těch vlastně desek, které tady vycházely nebo vyšly venku, potom zde vyšly jejich reedice, takže to si mohou teď právě koupit. Jak to vypadá s vašimi večery v Redutě, ptá se, v pražské Redutě, samozřejmě další z diváků. 25. večer je závěrečná část Krylogie. 25. ledna pozvánka do pražské Reduty na pořad s Karlem Krylem. Další věc. Saxofon si koupím taky do té Reduty. Četla jsem s vámi rozhovor v týdeníku Republika. Jaký máte názor na tuto politickou stranu? Já si domnívám, že to rovněž patří k politickému spektru. Protože ve chvíli, kdy máme jenom pravici a levici, máme extrémy, ten extrém patří a vždycky patřil, stejně jako republikáni v Německu, nebo ultralevičáci, vždycky to patřilo ke spektru. A pokud tedy lidé jsou rozumní a pokud přináší jisté názory, že jo, které můžou ovlivnit, dejme tomu, jednání vládnoucí strany a jsou pozitivně, proč ne? Já nemám nic proti tomu, já osobně, moje parketa to není, ale domnívám se, že je to potřeba. Co potřebuje Karel Kryl k životu? Poslední otázka našeho rozhovoru. Vzduch k dýchání, nápoj k pití, něco k jídlu a pokud možno lásku. Já jsem myslel, že řeknete diváky a kytaru. To patří k věci, to je láska. Já vám děkuji za tuhle ranní návštěvu, za tohle povídání. Mějte se moc hezky a samozřejmě vám držím palce. Někdy příště zase opět tady u nás v Šestce. Naschledanou. A to, co teď uvidíme, to je zase novinka české produkce. Takže teď je takový bombonek pro vás, muzikanta, kapela Vanastovy věci. Pěkný den.